A Tracer je fakt super, máš pravdu, to je vtipná postava. Tak jo, je 8. Máte pravdu. Díky, Jankrate. Takže, dámy a pánové, jdeme na to, zdravím vás ještě jednou, já jsem sobě v FTSu, v organizaci jako v zástupce v Hearthstone sekci, v Overwatchi s klukama jsme si založili takový for fun team Felicie. Trochu jakože hrajeme, a já dělám rád úplně Indy Karet a Abeden, otevírám si tak kolem těch 200, 250, 300 Abeden, peků a tak dál. Dneska jenom stručně, protože včera vyšla nová edice vánočních skinů a dalších věcí a já ještě z toho nic moc nemám, tak dělám menší opening. Takže jdeme na to. Takže 50, otevíráme, bum ho tam. OK. OK. To je pěkný. Další žerera. Gold. Farask hrnkem. OK. OK. Já chci něco lepšího. No, pojď. Yes! Chtěli jsme 4 věci. Winstona, Reapera, McCreeho a... Winston, Reaper, McCree a... Všichni to jsme chtěli, že? A máme Winstona. Opičák, je to tam. Oho! Trpajzlík. To jsme teda zrovna nechtěli, ale dobře. Jsem tak lot. Díky, kluci. Oh! Ale no tak, guys. Tu už máme, že? Valkýru. Ty tam už do konce openingu nic nebude, co darebáci? Zdravím, konečně zase stream. Bez Čech, nazdár. Já konečně, já streamuju skoro každý den, ty vole. Dokud jsem se nestěhoval. Roadhoga jsme chtěli vlastně, že? Roadhog, pojď. May, Zenyatta, nic. Hele, 10 peků pryč a jenom 3 legendárky, strašně málo. Já jsem občas i streamoval. S Korbelem, Reinhardt, ok. No, pojď, Roadhog. Yes! Už máme, co jsme chtěli, ne? Ještě Reaper a GG. Rudolf. Náš Rudolf. Je tam. You say CZ. Ty vole. Co nám tady ještě chybí? Ten Reaper, že? A McCree. Reaper McCree. To je po druhý. OMG. Tři rera. Zase nic. To je pěkný. Piku spadnul. Jo jo, je tam. Prasátko. My se blížíme k 30 pak beden. I tam za dlouho nic nebude. Budou takový sračky. O, pojď. Vidou. Hele, Ana. S hrnkem. Beri tebe, tebe, tyjo. Tady by se to líbilo. Boost packy v Overwatchi. Ale to jsou jenom jakože kosmetický. Ty to všechno můžeš vyhrát. 30 pryč. Jdeme na to. To jak, what? Zase video voice line. Nechci. Já chci gold. Jo, dej. Tak si pojď. Dostaneš. Tady má být Reaper.
Tady měl být vánoční Reaper. Tady měl být ten normální Mac, který... Zdravím všechny. Oh, pojď. Ne! Jako jo, je to legendárka, je to Tracer, ale já jsem chtěl toho Mikeryho s tím Reaperem. Už máme celo 4 legendárky? Ne. Trpaslíka, Winstona, tohle a toho Roluga, co jsme chtěli, takže takhle, jo. Není špatný. Se blížíme ke 20. Oh, pojď. Hej, prostě největší smolař EU, prostě. Já dostanu znova toho kreténa, prostě. A bude z něho jenom 200. Ten stojí 3000 a budou z něho 200. Se blížíme k té 20. Pojď, Epic Reaper. Je tam! Máme Reapera, guys, máme Reapera. Takže už nám chybí jenom ten Mekry. Gaxty, vítej, zdravím tě, čau. Reapřík je doma, guys. Nice. Tady máme všechno. 21. Máš YouTube kanál? Nice. Jo, mám YouTube kanál. Když se podíváš na... Počkej. Všechno už máme. Když se podíváš na moji Facebook stránku, která je napsaná tady dole pod tím... Tady dole pod tím streamem. Plus tam mám ještě možná odkaz i na YouTube. Ale 100% na mojí Facebookové stránce je odkaz na můj YouTube kanál. Tak to nejdeš openingy a další věci. Jdem dál otevírat. Co vy na to? Rera, nechci Rera. My chceme skinny, skinny, skinny. Pojďte. Další Rero, ok. Achievement, jakej? Okay. Ups. Další Rero, nechci další Rero. Co to je? Jo, ještě ten Zenyatta je pěkný. OK. 15 dokonce. Oh, fialovej, pojď. Zarya, guys, Zarya. Sice není moc pěkná. Vypadá jako ta základní. Hele, ach, achievement. Jo, jo, achievement, no. Jsi za nějaký opening. Nevím. Ta Zarya není úplně nejhorší. Má ty maskáčový ruce. Vypadá drsně. Triera zase. Blížíme se posledním 10 balíkům, bednám. Jsem pro zvyklej za SK říkat balíky, moc se omlouvám. 11. bedna. 11. Oh, pojď. Jenom goldy. Reaper má fusekli s lepkou. To je pěkný. Tak jo, 10. bedna. OK. Tak jo, posledních 10 beden. Co nám tady ještě chybí? Chybí nám... Roadhoga máme, Winstona máme, Reapera máme. A chybí nám ten Mekry, že? Mekryho jsme chtěli a Mekryho nemáme. Takže ještě Mekry tam musí padnout. Open box. A Zenyatta. Oh! Pětset goldů. Jo, za 50 věcí na hrdinu. Dík moc za info, tyjo. Jsem nevěděl. Já myslím, že už to mám, tyjo. Tak to je škoda. Tady není nic zajímavého. 8. bedna. Fialová věc. Good. To
zrovna škaredý. Sedmá bedná? Rýpek. Jo, jo. Šestá. Fialová, pojď. My voiceline jsme nechtěli. Další. Blue. Posledních pět, ne? Poslední čtyři. Poslední čtyři. A v posledních čtyřech musí být ten McCree. Tak schválně, jo. Mhm. Tak asi ne, guys. Asi ne, guys. Zase Reaper, kterýho máme. Come on. Poslední dvě bedny. Poslední dvě bedny. Nemá mě to rádo. Tak jo, poslední. Uděláme Hyperino. McCree Hype, přesně tak. Junkrat, McCree Hype. A já se s něj vykraftím, ale jakože koupím. Ale zkusíme, zkusíme. Tak jo. Takže. Tři. Počkej. Tři. Dva. Jedna. Yes! Ty vole! Počkej, co to, cože? Máme gold emote na Zariu. Dobře, není to McCree, ale je to v goldu a je to hezký. Konec boxu, nice. Můžu si to koupit, ne? No jasně, však jo, dívej, 17 000 goldu. Jdeme se podívat, Hero Galerie, počkej, když se podíváme na career profile.